Poslouchej knihy CZ uvádí Pohádky do ouška Božena Němcová O třech zakletých psech Čte Rostislav Trtík Třetí část S uslzeným okem Vítkovi princezna Rukou dáním všecko přislíbila Potom se jim z závoj Roztrla ho vedví Půlku si nechala a půlku dala jemu. Na to se oba rozloučili. Vítek skoro litoval, že byl tak hrdý a že s princeznou nešel. Nevázal ho žádný slib. On jen nechtěl, tak jak byl, předstoupit před krále. Chtěl nejdřív ve světě něco zkusit, něco se naučit, co by mu jako nastávajícímu králi mohlo být prospěšné jak přišel do města, neřekl žádnému ani slovo. Šel k hospodskému a požádal ho, aby mu schoval ty věci, které si přinesl ze zámku v kopci, že si pro ně za rok a za den přijde. Ten mu to slíbil. Vítek mu své věci předal a odešel z města pryč. Ubohé princezně se zatím vedlo zlé. Když se s Vítkem rozloučila, musela jít lesem a tu viděla, že tam ještě stojí kočár, v kterém přijela. Kočí totiž, velmi všetečný, by byl rád věděl, jak to s ní dopadne. Žádnými hrůzami se nedal zastrašit, protože myslel, když bude zle, že ujede. A tak viděla Vítka, jak princeznu vysvobodil. Viděl taky, že se s ní rozloučil a ona, že se vrací samotná. Neuměl si to nijak vysvětlit. Šel své paní vstříc, s radostí líbal ruce a přitom se ptal, proč s ní nejede její vysvoboditel. Ach, milý božti, dal příslip, který nesmí zrušit. Nemůže jít k našemu dvoru a přitom jí hned zase polili slzy. Tu Boršovi čert něco pošeptal do ucha a on hned uposlechl jeho radu. Vytáhl nůž, chytil princeznu a řekl jí, přísahej, že řekneš každému, že já jsem tě vysvobodil a draka utloukl holí, nebo tě v tu chvíli zabiju. Princezna zůstala leknutím celá bez sebe. Když se ale trochu vzpamatovala, myslila si. Jednou si vyvázla smrti jako zázrakem. A teď se máš nechat zabít? To neuděláš. Snad to přece nedojde tak daleko, aby si ho musela vzít. A proto se zapřísáhla, že řekne všecko tak, jak si ten ničemník žádá. Na to ji posadil do kočáru a klusal k městu. To bylo radosti. Zdaleka už bylo slyšet křik a plesání, že je princezna živa. Její rodiče jim přišli velký kus naproti a hned se ptali, kdo ji zachránil od smrti. A ona jim ukázala kočího. Každý na něho ovšem hleděl, jak si nedůvěřivě. Ale princezna tak řekla a oni museli věřit. Proto ho otec i hned prohlásil za jejího ženicha a spolupanovníka. Jak jí nebohé bylo, může si každý pomyslit. Ale co měla dělat? Vítek tu nebyl a tak musela mlčet. Vyprosila si jedině to, aby se svatba slavila teprve za rok a za den. Rodiče byli rádi, neboť byla ještě příliš mladá. Že nich by si to byl ovšem rád zapověděl, kdyby byl věděl o její domluvě s Prozatím se ale těšil z toho, že tak lehko přišel k slávě a raději mlčel. Na pána si uměl dobře hrát, jenže se tím brzy každému zprotivil. Takže nebylo v celém městě človíčka, který by nebyl princeznu litoval, že se má dostat takovému nadutému slouhovi. Ona se však vyhýbala každičké příležitosti, při které by se s ním musela sejít a raději žila tiše a o Zatím chodil Vítek daleko, široko po světě. Tu pomohl tomu, tu zas onomu, takže kamkoliv přišel, všude ho rádi viděli. Až bylo jeho jméno všude vyhlášené. Nejvíc však pomáhal se svými psy králům a knížatům bojovat proti nepřátelům. Tím si získal veliké bohatství a byl povýšen do šlechtického stavu. Proto si myslel, že nastal čas, aby se jakožto důstojný ženich vrátil k své drahé princezně. Ale byl daleko, několik set mil od ní, a rok se schyloval ke konci. Sedl tedy na koráb a vydal se na cestu přes moře. Nebyl už sám se svými psy, ale měl u sebe mnoho lidí a věcí. A proto taky byla jeho cesta obtížnější. Jedenkrát přistáli u jednoho ostrova. Vítek se svými věrnými spolucestujícími vystoupil z korábu na zem a procházel se po ostrově. Tu zahlídl na stromě krásnou bílou holubičku. Ale, ale, kde pak se tu vzala, krajanko? Řekl překvapený vítek a holubička slítla ze stromu sedla mu na rameno a přítulně mu zobala zobáčkem do tváře. Kdyby mě raději pověděla, co je v těch našich krajích nového a co dělá moje milá. Za tři dny bude mít svatbu a to už mě tě očekává. Zašeptala holubička. Nad tou podivnou holubičkou zůstal Vítek jako omráčený. Brzy se ale vzpamatoval a zeptal se jí, Koho si má vzít? Holubička mu pověděla všecko, co se s princeznou stalo. Tu teprv Vítek litoval své pošetilosti. Ach, jak já ji teď vysvobodím, naříkal. I kdyby korá letěl, přece by tam za tři dny nedoletěl. Co kdyby se svatba odložila ještě o od tři dny? Řekla holubička. A kdo by to princezně řekl? Tu se přitočil pozor a lichotivě se otíral okolo pánových nohou. Vida, na tebe bych málem zapomněl, řekl radostně Vítek. Vytáhl ze zánadří půlku závoje a otočil ho věrnému pozorovi okolo krku. Komu ho máš odevzdat? To ti nemusím přikazovat. Jestli ale přece bude za tři dny svatba, takže nicha roztrhej a zůstaň tam, až přijdu. Sotva to pán dořekl, letěl pozor přes hory a doly. Vítek se ohlížel po holubičce, ale ta už byla ta tam. Vrátil se tedy rychle na koráb a slíbil plavcům mnoho peněz, Jestli ho za šest dní dovezou až tam, kde bydlí jeho milá. Vítr byl příznivý a tak šťastně pluli. Podívejme se teď zase k princezně. Když byl rok pomalu u konce, usiloval ženich o to, aby už se konala svatba. Král se za něj taky přimlouval, a protože si princezna sama stanovila rok a den, musela teď bez vytáček svolit. Zvali se tedy hosté. V kuchyních se vařilo už kolik dní a chystali se tisíce jiných radovánek ve všech koutech zámku. Ve svatební den ráno, kdy se princezna měla už strojit k zasnoubení, přilítl do její komnaty bílý pes a položil se jí rovnou k nohám. V letnutí chtěla zavolat na služebnictvo, ale tu spatřila, že má pes okolo krku závoj, který před rokem dala Vítkovi. Hned si vzpomněla na jeho slova, aby věřila tomu, kdo jí tu památku zase přinese. Ach, snad není mrtvý naříkala. Ale pozor se pořád okolo ní točil a kroutil hlavou, až si toho princezna povšimla. Není mrtvý, že kroutíš hlavou ty dobré zvíře? Snad není tady? Pozor zase kroutil hlavou. Ale přijde. Tu na ně radostně vyskakoval. Kdy přijde? Ach, kež bych to věděla. Ale buď jak buď, svatba se musí odložit. Hned zavolala na komornou, aby došla pro lékaře a řekla, že se svatba nemůže slavit, protože je nemocná. Na to si lehla do postele. Lékař, starý muž, oddaný tělem i duší, pozoroval už dávno, že si nebere ženich ráda. Proto se nedivil, když ho nevěsta prosila, aby řekl, že alespoň po tři dny nesmí opustit lůžko. Jakmile přišla její matka, kladlí na srdce, aby se snětek odložil aspoň na třetí den, že je princezna tuze slabá a kdyby ji nutili, že by to mohla být její smrt. Matka plná starostí hned běžela ke králi, aby to dal veřejně oznámit. Touto lstí si princezna vydobila aspoň krátko lhůtu. Pozor se od ní ani nehnul. Když se u dvora divili, odkud ten pes přišel, vzal to lékař na sebe řka, že ho přinesl princezně darem. Taky tyto tři dny rychle uplynuli. A víte, kdo ještě nebyl. Už po druhé ve svatebních šatech stála nevěsta a čekala, až bude muset odejít ke stolu, protože se před snědkem měla konat velká hostina. Poháněna úzkostí vyslela pozora, aby se podíval, jestli už nepřichází jeho pán. Pozor běžel nejdřív do hospody a jedním skokem vysel okolo krku svému pánovi. Který už se svou družinou stál před hospodou a chystal se ke dvoru. Vítám tě, ty dobré zvíře, jak jsi se měl. Tal se vítek. Co dělá moje nevěsta? A pozor, jakoby na všecko odpovídal, tak rozumně hleděl na pána a pořád jen okolo něj skákal, jako by ho volal za sebou. I vydal se vítek na cestu ke dvoru. Bylo až milo se na něho podívat, jak pěkně mu slušely skvostné šaty. Uvrat stál osedlaný kůň a několik služebníků, kteří ho měli doprovodit k nevěstě.